Zkrať prosím mé utrpení, pane, pronesla Bezouška. Nemohu, brečel Lucián. Mám velké bolesti, pane, pomoz mi na druhý břeh, budu ti vděčná. Jak to mám udělat, Bezouško? Štkal Lucián. Pošeptej mi do ouška, mám tě rád. Tvůj čas však nadešel, pane. Ne, mám tě rád. Dovol mi odejít, pane. Tvůj čas nadešel. Lucián seděl u Bezoušky a ta umřela. Její oči se zakalily. Z pootevřených úst ji vyšel dech, se kterým odešla i její duše. Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u Siderického kompasu na měsíc prosinec a leden. A musím říct, že tak, jak tvořím tenhle Siderický kompas, tak si říkám, o můj bože, jak ten rok rychle utekl. A mně vlastně zbývá teď ještě do konce roku natočit několik málo, no, je to relativní pojem, několik málo videí, než bude vlastně má prosincová YouTube dovolená, která začíná 15. prosince a trvá cirka někdy do toho 15. ledna. No, pro mě je to vždycky takové ohlédnutí zpátky, ten poslední Siderický kompas za tím uplynulým rokem. No a když jsem šel točit tato videa, která se budete dívat, tak mě překvapilo, že vlastně se nejčastěji opakoval Konoziel. A Konoziel tady jde jako takový posvátný průvodce pro nás všechny, byť u jednotlivých výkladů jste se mohli setkat samozřejmě s jinými anděli Hvězdného Avalonu. Řekněme, že Konoziel je spojený s měsícem duben podle andělského kalendáře. Pokud byste vstoupili třeba do mého online semináře Rok s anděli, tak Konoziel je spojený s dubnem. A je docela dost možné, že zárodky situací, které se budou dít už během těchto Vánoc, budou mít své řešení až někdy vlastně na tom jaře, tak tam zkuste mít větší trpělivost s tím, jak se situace vyvíjejí. Než se pustíme do jednotlivých výkladů, tak mi dovolte sdělit jednu věc, která se týká tohoto YouTube kanálu. Pokud cítíte, že vám tento YouTube kanál v průběhu roku nějakým způsobem pomohl, pomohl vám ve vašem uvědomění, pomohl vám udělat nějaké změny v životě, a pokud cítíte, že byste chtěli poděkovat za toto uvědomění, prosím využijte mého programu Patron, jednorázová podpora, na který dostanete odkaz tady v popisku videa. A to, co jsem chtěl sdělit, je, že pokud by se objevil někdo, kdo přispěje částkou 1000 korun na tento YouTube kanál, tak mu od 15. ledna příštího roku spustím Rok se špalíčky, což je roční online seminář, a abyste si udělali obrázek, o jaký roční online seminář se jedná, tak vám na něj dám taky do popisku videa odkaz, abyste se podívali, jestli třeba by nestálo za to do něj vstoupit,
když je vám teď k dispozici za vlastně nižší částku než obvykle. Já to tenhle ten rok nechávám vlastně plynout, já mám některé své trvalé podpory, kterým bych chtěl, trvalé patrony, kterým bych chtěl tímto poděkovat moc krát za jejich trvalou přízeň. A pak je tu ještě jedna věc, a to, že jsem vydal knihu. Ta kniha se jmenuje Lucián z deštného pralesa Feklespír. A já si říkám, když tenhle ten sidelický kompas je vlastně publikovaný před koncem roku, pokud zvažujete nějaký vánoční dáreček, možná byste mohli mrknout na tuhle tu knížku. V popisku videa taky naleznete odkaz na Amazon, kde se dá objednat. No a to je tak asi vše. A co se týká Konoziela, tak mi přijde, že u něj bylo nejdůležitější částí toho poselství to časové zařazení. Že když jsem se ladil pak už na jeho poselství, které tam vlastně viselo, které se týkalo nějaké pravdy a nějakých vnitřních cizopasníků, kteří chtějí navazovat nějaké koalice a kout pikle, tak to necítím jako, že by to sedělo ke všem. Takže to časové zařazení k němu mi přijde, že platí pro nás všechny cirka stejně. Ať už to bude, že Konoziel se projeví u někoho v březnu, u někoho v dubnu, u někoho v květnu. Cítím, že tam je nějaký zkrátka odklad, se kterým máme počítat. Tak jo? A teď už si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím. Zdravím tady zrozence od 9. března do 17. dubna podle siderického inekválního zvěrokruhu. A podíváme se na to, co vás bude čekat v prosinci a v lednu. Co vám karty chtějí prozradit. Co budete řešit. Jsem na to zvědavý. Jako první informace, která mi tady chodí, je rozvod rodičů nebo prarodičů, jo? Podle toho, z jaký úrovně se na to podíváte. Zkrátka rozvod někoho staršího ve vaší rodině. Jako spodní kartu, která nám určuje charakteristiku těch měsíců, je Královna kalichů, což je karta vhledu, což je karta citovosti, citlivého vhledu. Mám citlivý vhled do záležitostí, které se dějí a zároveň jsem vládkyní nebo vládcem, protože to je přece jenom obecný výklad, svých pocitů. Svých pocitů. Jo, vládnu nad svou psyché. Mám vhledy do sebe, mám vhledy do své situace, ale mám vhledy také do situace druhých lidí. Možná proto se nám tady ukazuje na rozchod, který vás bude trošičku trápit a kterému jako kdybyste chtěli zabránit. Ale podle mě je nevyhnutelný, točí se to jenom kolem financí ve smyslu vyrovnání. A pak je tady i další varianta, že se tu rozchází dcera nebo
syn, protože to je stále obecný výklad, máme tady královnu mečů, ale mohl by to být i král mečů. Takže rozchod vlastně dítěte, který způsobí finanční pokles, a pak je tu péče rodičů o to dítě. Jakože se znovu přichýlíte k rodičům pro nějakou oporu, zřejmě finanční. Ještě mi tam přijde zajímavý fakt, že my tady máme mága a velekněžku, což je jako nesourodý manželský pár, nebo to může představovat matku, která je znovu provdaná, nebo otce, který se znovu oženil. A pak je tu ještě jedna varianta, že přestože se rozvedete, zůstanete i pod ochranou původních rodičů nebo rodičů vašeho partnera nebo partnerky. Takže je tady vidět jakýsi rozchod. Tak, pokud neuvažujete o rozchodu, co tu máme dál? Je tady vidět, že věci se budou měnit nezávisle na vaši vůli. To znamená, pro vás ten prosinec a leden budou měsíci změn, které mají nastolit rovnováhu ve vašem životě a hlavně v té citové oblasti. Je vidět, že v té citové oblasti jste jakoby za něčím směřovali. Takhle, ne v té citové oblasti. Vy jste za něčím směřovali a v té citové oblasti jste něco přehlíželi. Projevovaly se tam stinné stránky vaše. A nevím proč, hraje tady nějakou důležitou roli setkání s přáteli, kde vám něco dojde, kde si něco porovnáte. Je to jako kdybyste viděli jiný pár, jak funguje, a vám došlo najednou, že vám to takhle nikdy fungovat nebude. A z toho vlastně vzejdou potom ty změny. Jo? Změny, které nastanou nejdřív uvnitř vás, pak se odrazí v realitě. Trošku to sice skrouhne vaše možnosti, ale ve výsledku je to jako upevnění vaší situace, jako k radosti. Ta radost tady je hodně silně zřetelně cítit, takže já v tomhle tom necítím pokles energie, že vlastně tyhle změny naopak ten váš život nakopnou. Jo, je to hodně o lásce, ale je to hodně o spravedlivé lásce, a protože tady máme kartu spravedlnosti, je to hodně o legálních vztazích, jo? Takže tadyhle jako kdyby se nehovořilo o vztazích na hromádce, jako kdyby ty byly pod ochranou. Jo, ale tady ty vztahy, které jsou nějakým způsobem legálně sezdaný, daný dohromady, tak ty tady prochází velkou změnou. Já musím říct, že tadyhle na konci cítím sňatek. Možná tadyhle někdo opouští svůj vztah a říká si, jestli ještě někdy bude mít možnost. A mně přijde, že ten příslib těch karet tady je. A v každém případě, protože to je na měsíc prosinec a leden, tak bych to vztahnul k těm, kteří prochází procesem rozchodu už delší dobu, trošku se to vleče, za účelem uzavření nějakého nového manželství. Jo? Třeba s milencem nebo s milenkou, kteří vás odvedli z původního vztahu. Jo? A tady pak je ten přirozený proces. Jo? To kolo štěstí se točí ve váš prospěch. Vy vlastně všechno víte, je to o trpělivosti a to nutně přinese plody vašeho úsilí, jo? Že vlastně se podaří ten vztah jako naplnit. Nevím proč, ještě mi to tady chodí také ve spojitosti s pracovními páry. Jo? Že tady je cítit i to, že se dohromady dá jako pár, který se potkává v práci. Jo? Že ten vztah byl dlouho profesionální a teď vlastně z toho vznikne něco nového. Je tady cítit také mimochodem fúze, jako kdyby došlo k nějaké fúzi společností. Já tomu moc nerozumím, ale ta energie tady cítit, že pokud někdo z vás vede nějakou firmu jako v té
pozici ředitele, tak tady je nějaká dohodnutá fúze, která jako dopadne velmi dobře. Že se toho nemusíte obávat, jako že by to dopadlo nějak ne podle vašich představ. Nevím, proč se mi tady jako zobrazuje nějaký akciový trh, přičemž to nejsou informace, kterým bych já obzvlášť nějak rozuměl. Cítím tady nějaký pokles a máte tu informaci mít. Tečka. Tak, co dál? Co dál? Nevím, vidíme, vytáhnu kartu. Zahájel složitost existence. Vnímejte toho zahájela spíš jako pomocníka pro to nadcházející období. Poznej svůj vlastní životní rytmus. Přijmi, co se děje. To, co bylo, nebylo nutně špatně. Jen se věci vymkly z kloubů. Můžeš se vrátit k tomu, co ti prospívalo. Procit v sobě to druhé, jehož protiklad není. Osvobození skrze změnu. Takže skutečně ta změna nastane. A pro mě důležitá informace v tom Zahájelovi je ta, že i když je to složitost, tak ale ta složitost je o zlepšení vaší situace, protože on říká, můžeš se vrátit k tomu, co ti prospívalo, což předpokládá, že jste doposud byli nějakým způsobem finančně omezený, že tam nebyl doslova nadbytek a teď se vaše situace bude zlepšovat. Jo, takže se budete moci v klidu vrátit k věcem, které jste dříve dělali, což vám dodá znovu radost do života, energii. V případě té fúze je to právě to, že se ta situace vylepší, i když tu složitost cítím tady v té kartě spravedlnosti, jakože všechno bude potřeba dobře jako naplánovat, promyslet, sepsat, podepsat. Že to není jako jednoduchý proces, že to bude chtít hodně pozornosti, ale nakonec to osvobození tam přijde. To, co bylo, nebylo nutně špatně, je v téhle té kartě. Jo, tady je uctění minulosti. Jo, tady ty strany, když se rozchází, tak ale nejdřív uctili tu svoji minulost. Že to tedy neznamená, že tady vidíme nějaký útěk od odpovědnosti. To je taky pozitivní v těch kartách, jo? Že to není jako, že někdo utíká z něčeho do něčeho nového a Bůh ví, jak to dopadne, ale že to je vlastně proces, kterým procházíte, jste v tom upřímní. Není to, že se jako zběsile jako odsekáváte. Ano, musíte se odseknout, ale je tam vnitřní uctění toho, co bylo. Ať to bylo dobré, nebo to bylo špatné. Takže tak promluvili karty pro vás. No a já se budu těšit příště v únorovém měsíčním psychedelickém čtení anebo teď v prosinci ještě v tarotskopech. Mějte se krásně. Pa, pa.